Čau Patriku. Čau Adame. Čau diváci. Jak byl loňský rok takový silný a byla spousta her, tak letošní rok je teprve v polovině března zhruba. A už tu máme takový rok fenoménů, řekl bych. Měli jsme tady Enshrouded, Palworld, Helldivers. A teď tady máme Balatro, takovou menší, na první pohled strašně nenápadnou hru, ale přijde mi, že začíná zase úplně vybuchovat podobně právě jako Enshrouded a podobně, nebo ti Helldivers, protože prostě přijde mi, že jakýkoliv podcast nebo web si otevřu, poslechnu nebo se dívám na nějaké video, všichni mluví o Balatru. Proč a co to je, Patriku? Protože je to další titul, který nám ještě jednou dokazuje, že karetní hry stále neřekly své poslední slovo. Stále je tam ještě co vymýšlet a stačí na to jenom jeden malý, naprosto geniální nápad. Vzít základy pokru a vystavit na něm roguelite karetní hru, která je neskutečně návyková. A je to opět další projekt jednoho jediného tvůrce, který se teď asi koupe v penězích. Což mu teda velmi jako přejeme, protože ty jsi to hrál teda hodně, ty to tady budeš ukazovat a vysvětlat. Já jsem to hrál jenom chviličku, ale i z té chvilky mi přijde, že to je fakt úplně famózní. A jako je to vlastně tak geniálně triviální nápad, ale tak skvěle funkční, ale tak to většinou bývá, že jo? Ďábel je v detailech a čím jako jednodušší to je, tím je to... Uvidíme, jak se dostaneme daleko. Je to roguelike, takže prostě rozehráme jednu hru, pravděpodobně ji nevyhrajeme, protože já v tom mám 5 hodin a ještě se mi to nepodařilo. Přičemž takovým malým cílem, protože tady není nějaký příběh nebo něco, ale máte tady nahoře challenge, výzvy, které se mi odehrnou až ve chvíli, kdy vyhraju s alespoň 5 různými balíčky. Až tehdy se mi v té hře zpřístupní výzvy. Já už to mám 5 hodin, nevyhrál jsem ani jednu. Buď jsem strašná lama, nebo ta náhoda ve hře mi opravdu nepřeje. A ty víš, jako je to roguelike nebo light, takže jako like spíš, i ta cesta je cíl, nemusíš to dohrát, že jo, stačí, že si užíváš tu hru. Si, jaká ta cesta může být. Každopádně bylo tam zmíněné vyhrát s 5 různými balíčky. Jedna z mála věcí, co se tady odemyká, jsou právě balíčky. Začínáte s červeným balíčkem, který má tady nějakou pasivní schopnost, že máme discard navíc, zahození karet navíc. Za chvíli si ukážeme, co to znamená. Ale další balíčky, když se odemykáte, vám můžou dát, že máte ruku navíc. Nemáte 3-4 ruce, ale můžete hrát víc karet. A takhle to jde dál a dál. Takže tohle je jedna z věcí, co se vám tady odemyká prostým hraním. Nejsou tu mikrotransakce. Mm-hmm. Byť ta hra jako má boostery, tak to svádí k tomu, že tady budete utrácet peníze, ale ne, nejde to. Ta hra teda ještě, aby jsme to uvedli na pravou míru, není free to play, stojí to 14 eur, myslím, a je na PC a na Switchi a teď nevím, jestli už je na iOS nebo jenom oznámená na iOS. Jo, ale jako divil bych se, kdyby časem nebyla na mobile, protože bude to asi úplně skvělá. Všude časem, no. Zajímavý detail, ta hra má 64 mega. Takže. Nemusíte odinstalovat Call of Duty. Každopádně, tohle je screen, na který se budete koukat poměrně často, protože tady vidíte, co vás čeká. Každá z těchto small blind, big blind a řekněme boss blind jsou vlastně jednotlivé hry, které musíte porazit. Musíte porazit malou sázku, pak musíte porazit velkou sázku a nakonec musíte porazit bose. A tak to 8krát. Nikdy jsem to ještě teda nezvládl, dostal jsem se, myslím, že nejdál do 7. jako tohohle z toho velkého kola, kde už jsem prostě jako failnul pokaždé, protože schopnosti bossů jsou většinou úplně neúprosné. Každopádně jdeme hrát, pak si řekneme, co se děje dál. Tak, jdeme na to, tady jsou karty, a co s nimi děláš? Je to jako poker, ale nehrajete tady poker, nehrajete rozhodně teda Texas Hold'em. Není tady žádná flow, river, nechodí vám vlastně karty doprostřed plánu, s kterým abyste kombinovali, ale stejně jako v pokru tady vytváříte klasicky, buď hrajete nejvyšší kartu, nebo pár, dva páry, trojičku, postupku, karty v barvě, full house, neboli trojička, dvojička, poker, 4 stejné karty, anebo postupka v barvě. Na tohle to se celá ta hra hraje, takže vy se snažíte vytvářet klasické pokrové figury bez toho, aniž byste pokr vlastně hráli. Jasně. Protože hlavní hratelnost je v tom, že vám přijde ruka 8 karet a vy máte na celou tuhle jednu small blind, kde já musím nahrát 300 bodů, možnost zahrát 4krát nějakou figuru, 4krát zahrát něco z ruky a 4krát můžu diskardovat. A ta hra je celá postavená na jako naprosto jednoduchým nápadu, ale že prostě diskardováním kupředu. Že vlastně hraješ jenom jakoby sám se sebou, že nemáš na to, jakoby na obrazovce toho protivníka. Protivník je 300 bodů. Jasně, já 300 bodů musíme překonat. A musím to nahrát s pomocí právě těch figur. Aha. A tady můžeš vidět, že jasně. Třeba full house. A když zahraju full house, je na levelu 1 jako všechno, protože to dá levelovat, tak ten mi sám o sobě dá 40x4 body, pokud právě počítám 160, což je polovina toho, co vlastně musíme získat a
Je to takový můj cíl, já nejradši hraju na Full House, tak v tom budu ještě pokračovat. Byť bych možná měl změnit svůj strategii, když není vítězná, ale zkusme to ještě. A tak pokud se s ní pravidelně dostáváš jako do 7. NT, tak jako to není úplně špatné. No pravidelně možná tak do 5. 6. ale... No, to je pořád dobrý. A každopádně viděli jste, discard znamená zahodit karty a nový si dobrat. Mám balíček 52 karet, což je prostě klasický balíček na žolíky, poker, že jo. A tak. Takže vlastně discardem já jsem si dobral nové karty a o tom je celá ta hra. Mm-hmm. Dostat se k těm figurám, protože vám na tu ruku nemusí automaticky přijít. Neměl jsem vlastně nic jiného než dvě šestky, což je jeden pár a za ten je úplně jako když to tady naklikám, ono to chytře ukáže. Za jeden pár je 10x2 body, 20. Mám nazbírat 300, můžu hrát jenom 4x. To jasně. Mi asi úplně nepomůže. To není úplně ideální. Ale už mi přišel druhý král, takže už můžu hrát dvě dvojičky a to už je najednou 20x2, což je 40. Mm-hmm. Furt nic moc, ale je to lepší. Lepší. Jenomže ta hra je ještě strašně chytrá v tom, že ta modrá část toho výsledného skóre je modifikovaná vlastně hodnotama karet. Takže já když bych zahrál teď tohle, což ještě nechci, dám discard, tak ale by se stalo to, že tady to můžeš vidět, když na tu kartu najedu, tak mám plus 10 chips. Plus 10, já mám 20, takže král mi přidá dalších 10, další král dalších 10, šestky mi dají po 6, takže já jsem najednou na 52x2. Ne to, 20x2, ale 52x2. To pořád není 300, ale už se k tomu jako dostáváme trošku. A to je kouzlo té hry. Jo. Vlastně celá ta hra je o tom, že discardem se dostáváte k figurám a jako vidíte záhy, tak strašně věcí modifikuje tady tu hodnotu a zatímco na začátku jste rádi, když uděláte tu stovku, tak v tom 6. 7. kole děláte 10 000 až 100 000 a je to prostě úplně wow, jak jsem to dokázal, to je skvělý. Což je prostě třeba pro mě osobně nepředstavitelné, protože já jsem hrál jenom jako zatím fakt jenom chviličku, ale přesně tam pak to si taky ukážeme, že jo, tam máš potom ty žolíky, modifikátory, buffy, prostě pasivní věci, takové ty jako RPGčko jako prostě prvky, které ti to všechno boostujou, anebo naopak debuffujou, že jo, to si taky možná můžeme ukázat tak potom. Teď už vidíte, že jsem teda ten Full House nazbíral, já tu hru hraju stylem, že se snažím hrát jako co nejméně rukou, protože ono co ty zbylé ruce dostanete peníze, když jdete na nákup karet, takže se snažím to udělat vždycky tak jako na jeden až dva pokusy, takže vytrvalostně diskarduju, dokud mi ten poker teda milostivě nepřijde. Poker Full House. Teď už máš vlastně 2-3. A tam a teď vidíte, bum, se přidává ten modifikátor a máme 4x78, což je? Což 312. Ale do ruku, hotový, small blind a super. Překonali jsme první překážku, protože kdybych to nedal, kdybych zahrál všechny ruce, ty 4. Ano. A nedostal jsem se na těch požadovaných 300, tak celá hra končí a můžu hrát úplně od začátku. Je to tady prostě takhle natvrdo, jakmile jednou nedám jakýkoliv z těch blindů, je konec. Každopádně teď jsme v tom ne nejzábavnějším, ale v důležité části hry. Části, protože si můžu nakupovat spoustu různých věcí. Tady jsou vždycky dvě nějak náhodně vybrané karty z různých typů karet. Mm-hmm. A v pravdole vždycky jsou nějaký dva náhodní boostry. A tady máme vždycky voucher. Voucher je prostě nějaká pasivka, ta tam je vlastně po dobu celého toho jednoho velkého kola, co jste viděli. Small blind, big blind, boss blind. Jakmile uděláme boss blind, tak se objeví jiný voucher. Takže pokud ho chci, mám na to čas si ho pořídit jenom do konce toho blindu celého, jinak boostry a tohle všechno se obměňuje. A úplně největší jako gro té hry jsou jokři, žolíci. Těch je ve hře desítky, každý má naprosto jinou schopnost a ta schopnost nějakým způsobem právě ovlivňuje celý tady ten mechanismus získávání těch bodů. Příklad tento říká, že dostanu plus 10 multiplier, to znamená ten červený, ne to modrý zvyšují ty karty. Ano. To červený se zvyšuje hůř, ale pak když se zvyšuje obojí, tak to právě strašně začne skákat a on nám dá plus krát 10 vlastně. Mm-hmm. A pokud zahrajeme barvu, pokud budeme hrát prostě na barvy, což jsem nechtěl. Mm-hmm. A jokeru můžeš mít až 5, že jo? Jo, tady je slot pro 5. Takže záleží, jak to zkombinuješ, že jo, ty aktivní bonusy. Jeden balíček umí, že jich můžete mít třeba 6. Jo. A pak jsou tady karty planet. Oh, to je třeba karta planety, co bych chtěl. Mm-hmm. Protože když se podíváme teda, tak Full House na prvním levelu dává 40x4. A já si teď koupím planetu, která ten Full House vylepší permanentně na tenhle ten run. A jak vidíte, už to najednou není 40x4, ale 65x6 za to, že hraju Full House. Jo. Už okamžitě jsme lepší ve Full House. Jo. A tím pádem ale nechci hrát na Flash, chci hrát na Full House. Můžu si tady koupit v boosteru další planetu a doufat, že by přišel třeba znova Full House, aby se ještě vylepšil. Mm-hmm. A nebo dej si tady i balíček, se dá rozšířovat novýma kartama. To si asi můžeme... Je to jen jedna karta teď za 6 peněz. Tak to zatím
to, no, že... ale jako chceš být furt lepší a lepší. To jsou ty číslička, to tady funguje skvěle. Prostě čísla rostou. Jo, tak... tady i právě můžeš rovnou totiž vidět, jsem to chtěl ukázat, jak ty karty se dokáží vylepšovat. Vy si je můžete vylepšovat pomocí tarotových karet, to je další typ karet, co se dá kupovat. Mm-hmm. Takže buď si můžu teď přijat do balíčku sedmičku, nuda. Ale můžu si přijat osmičku, která zároveň má 30 bodů plus 8 svých klasických. Mm-hmm. Jo, takže to už je obrovitánský jako boost. Nebo je tady foilová pětka, která má 50 plus 5 bodů, jo, což je ještě lepší. Tohle je zajímavá karta. Co to je stone card? Ta není nic, je to jenom 50 bodů. Ano. To znamená, že se nepočítá že k žádným hodnotám, prostě nic nedělá, jako nedělá barvy a tohle. Prostě takže nedělá. Je ale jako by zaměnitelná s čemukoliv. Další k čemukoliv a dá ti 50 bodů. A. A nebo je tady tahle ta věcička, která naopak má jakýkoliv barvu. Jo. Jo, ale já si myslím, že jako pětka, co dává 50, je dost lepší než osmička, co dává 8. Takže si tohle přidám do balíčku, budem doufat, že nám fakt časem přijde, ono tím diskardováním se dostaneš do třeba půlky balíků. Jo, tak to máš docela velkou pravděpodobnost, že ti něco přijde. A teď máme teda druhý kolo, Big Blind, která už prostě chce 450 po nás nahrát. A teď ukážu jednu věc, co se dá dělat, protože už jste si mohli všimnout, že tady je velké Skip Blind. Malou a velkou sázku můžete přeskočit. Bose ne, boss je povinný. Jasně. Ale já můžu buď jít hrát, zkusit to porazit na 450 a riskovat, že vlastně prohraju třeba i, ale zároveň můžu vydělat peníze, nakoupit si další karty a pak jít na toho bose. Nebo řeknu, že to skipnu, tím pádem nevydělám peníze, nedostanu ani obchod, ale dostanu tady ten efekt. Což říká, že v příštím kole budu mít o 3 větší ruku. Teď mám v ruce 8 karet, měl bych 11. Takže což je ale docela jako lákavá. Člověk zvažuje, jako, že je to možná větší šance, jak porazit bose, že jo. Ale zároveň zase, když budu hrát, dostanu peníze, můžu si koupit nového Jokera, který sám o sobě udělá jako větší bonusy. A je tam tohle to dilema. Jo? Jasný, jasný. My zároveň vidíme, co ten boss bude dělat. Ten říká, že karty hrané v tento anti vlastně v tomhle celým velkým kole, všechny karty, co jsem hrál, budou debuffovaný. To znamená, že sice fungují jako barva a číslo, jako barva fungují jako suit pro tvoření těch figur, ale nepřispějou mi žádnou svojí hodnotou a efektem. Jo. Což neznamená, že by to bylo jako na nic. Ale zároveň je to jenom pro ty karty, které si hrál, pro že jo? Takže teď těch nehrál až za sto, no takže... právě, takže to není zas tak příšerný bonus. Tím pádem teda, jako debuff. Já budu spíš hrát, ať jasně, si koupíme ať si to ukážeme. Dokud to ještě reálně získávat. 10. Jo, já jsem si vylepšil ten, tak to vidíš, level 265.6, takže já chci... A jaký je max level teda, že si můžu zeptat? Jo, já jsem byl asi na 9. 8. a jo, nevíš. Pak jsem prohrál, takže... Aha, dobře. Hele, teďkon to přišlo tak nějak jako, teoreticky bychom mohli mít postupku, jo, 7, 8, 9, 10 a ještě pak třeba Ječko. Jenomže prostě postupka, když se podíváme momentálně, v mém případě je 30x4, což je, tak, ten full house je mnohem víc. Jasně, takže jako jdi na full house. Jdu na full house a zkusím prostě, asi si nic nenechat, teď tam není nic zajímavého, tak prostě doufám, že se mi nějaká dvojička nabídne sama. No je tam, králové, je no, to super, tam. Tak to bylo rychle. Jdeme a to jako 65x6, to už by mělo samo o sobě možná i skoro stačit skoro, ale víme, že to je jasně daný. Jenom vím, že příštím teda v tom bossovi už tyhle ty karty no, budou jasně, debuffnutý. Budou debuffnutý. Napoukej krásný. 600 no, něco, 700, paráda. Úplně easy. Dostanu 3 peníze, protože jsem si zahrál málo rukou, plus za něj jsou 4 peníze. Jsem bohač. Ty to tady, ty to tady ukazuješ, jak kdyby to bylo tak strašně jednoduché, ale ono to je relativně těžké potom. Tak, teď už nás něco čeká. Co to máme za joke? Jokera, který nám přidá možnost zahrát, no jakože budeme mít 10x v ruce, ale musím hrát... O jednu handu míň. Což znamená, jako mě to nevadí, já hraju na jednu handu, ale zase čím víc hand ti zůstane, tím víc dostaneš peněz. Jo, takže ti bere i ty prachy. A nebo, když zahrajou postupku a je v ní ESO, tak tenhle ten Joker vyrábí tarotovou kartu, což tarotové karty jednorázově upravují na flood karty jiný, což mi nepřijde výhodný, tím pádem já půjdu tady do toho. Zkusíme booster, ve kterém jsou dva Jokery a jednoho si vyberu. Buffoon pack. Tak ukaž, co tam bude. Říkej tady buffoon. Dobře. OK, jsou divný. Tenhle teda, když zahraju Ječko, Kvéčko, Káčko, tak mám jedna ku dvěma šanci, že vydělám $2. Což není je zas... dobrá šance, ale nepomůže to vůbec nějak no, jako... No, není to zase tak zásadní. No. A tohle to dá $1. Jo, že jsou ty Jokři dražší, když je prodám. Tak to taky jako příjemné, ale to nic úplně... To nepřišly dobrý věci, jenom si tohle, že jedna ku dvěma je docela dost dobrá šance. A vím, že existuje Joker, který tu šanci zvyšuje o 1. Tím pádem by to bylo 22 případů, že se to stane, neboli 100%. Ano. OK, ale mám $4, což... Což je... ještě můžeš zainvestovat trošku. No. Ale na Jokera tohohle nechci. Tak jdu na ten balíček. Koupím tarot, no. Arcana pack.
koupím tarotovou kartu a budu doufat, že taky nebude úplně nejhorší. Mm-hmm. Tak co tu máme? Ta teďka vlastně já ji musím použít na ty karty, co mi to náhodně lízlo. Aha, increase rank of... Můžeš dvěma kartám zvýšit rank, takže já můžu říct, že z dvou kvěček se stanou káčka a budu mít v deku najednou vlastně jako šest káček a větší šance, že to už ten full house. Je docela pravděpodobné, ano. A nebo můžu říct, že ta karta bude mít na sobě krát dva multiplikátor, takže když vlastně udělám ten svůj full house, aha, tak ten bude najednou 12, ne 6, protože to krát dva, jakoby celý ta jeho hodnota. Ale zároveň ta karta má jednak už 4 šanci, že zničí, že se zničí březe skla. A nebo můžu dvě karty proměnit za ty vpravo. Že řeknu prostě, že káčko se stane kvečkem, anebo něco takového. Já bych hrál prostě tu prostřední. Tohle. Tu prostřední bych hrál, ne? To je high risk, high reward, ne? Ať... Ale jako chci to hrát na jistotu. Na tu moji strategii, že hraju na full house, chci, abych měl hodně trojíčky. Dobře. Dělej si tak, potřebuješ. Já si vyrobím víc káček. A budu fakt chodit. Jo, to je taková. Hlavně teď je potřeba myslet na to, že když budu mít v ruce dvě kvěčka, tak to třetí už nemůže přijít. Jo, takhle, dobře. Jo, jako už ho nemám, takže nezapomenout na takovouhle věc třeba. Tak. Ono si tady můžeš dát ten view deck a zjistíš to jako jo, ale... Tak jdeme na bose. Teď jdeme na toho bose, takže víme, že budeme mít debuffnutý už zahrané karty. Mm-hmm. Žádná nepřišla. To je super. Ale to jsou strašně malý ale karty. Tohle nepotřebuji. Ale už je tam full house. Takže jako já jako mám dost rukou na to, abych ho porazil, tak klidně zahrám tenhle full house. Okay. Chci hrát i ty face karty, abych dostával dolary, no, ale face karta nepřišla. Ale ještě jako osud nahraje full house, tak jako já ho neodmítám. To už máš skoro tu hodnotu, že jo, si napiši. Teď už to chce jenom zahrát ty face karty, ať si vydělám prachy, víš co. Tyhle jsou debuffnuté, že jo, ty dva králové, ale furt se počítají za pár. Jasný. Takže já si zkusím přihrát hodně face karet, ať vyděláme hodně peněz. A no, ty face karty si nechám zbytek u discardu, protože ty discardy za to nic nemáš. Jo. Pokud si na to něco nezískáš. Až jich spoustu teď. Jo, zkusím ještě, kdyby přišel jeden, víš co, je to větší šance, že budou penízky. Aha. Už vím, že můžu zahrát 4 páry prostě. Jo. No, co tam? To jo. A radši dám ty ječkové, protože nejsou debuffnuté. Takže takhle. Výhra je jasná, je jde o to, ať jedna ku dvěma, ať to všichni dávají. Debuff 10, 2, 10, další 2. Tady dvakrát, hele. Dobrý. Ale už kde máš, to, kde už, to najdeš? Už to skoro zdvojnásobil, máš 1080. Tak a jdeme do druhý anti. To znamená, on neustále to zvyšuje. To, čeho musíš ty docílit, je furt a furt větší. Byť jako už jsem třeba potkal bose, už jako v druhý anti, který jeho speciální jako schopnost byla ta, že je prostě velký. Takže chtěl 44 tisíc. Ty vole. Jo, už jako v druhém anti, ano. A je to reálné, nebo je to fakt strašně těžké? Já jsem tak strašně dobrý build, že jsem si úplně namazal na prsa. Dobře. A naopak byl nějaký, který má tak strašně těžkou tu abilitu, že on byl mnohem lehčí než ty běžný anti. Jasný. Běžný blindy. Tak jsme tady, Saturn nám dává za postupku, že nám zvyší její úroveň, to nechcem. A plus jedna multiplikátor za každou po sobě jdoucí zahranou ruku, ve které byla face karta. Což tak já super nepotřebuješ, ne? Jako hraju, jako já je chci hrát, že jo, protože mi vynášejí ty peníze, jako jo. A to je pravda, že teďka vlastně se ti bude zvyšovat pravděpodobnost, že to nedáš jenom hned na první, ne? Možná, no. Možná, takže... Zároveň ale třeba tady není úplně jistý, jestli se to nuluje. Asi ne, jakože ale konsekutiv, to znamená po sobě jdoucí. Po sobě jdoucí. Jakože možná i napříč blindy, víš co? Tak to nevím, to ti neřeknu. Ale jako ono, to je tak náhodný, že jestli ti prostě žádná ta... Že já chci hrát full house, ať už je v něm cokoliv, že? Protože on mi prostě dá hodně. Tak si dej nějaký balíček. Asi radši. Jo, no, ale tam... Arkana nebo Arkana? No právě, no, a buď jako, no, jsou stejný. Občas tam bývá, že si třeba z pěti vybíráš dvě. Počkat, co je ta pasivka tam? Tohle? Ten voucher? Jo, že vlastně teď to nejde, že vyloženě ty hrací karty si můžeš koupit z deků, to tam je, ale tohle ti umožní, že vlastně ti budou chodit i sem, aby si skupoval přímo hrací karty. Jo, takhle. Protože tam jsou třeba i jokeři, kteří říkají, že oni ti dávají čipy podle toho, kolik máš karet v deku, takže to tě zase nutí k tomu jako stavět si velký dek. Jako asi nějaký pack, no. Těch cest je tady strašně moc. Jako, jako ta hra je strašně podobná Slay the Spire v tom, jak je roguelike, že je to hrozně o náhodě, jestli ti to vyjde. Jo, že prostě ty tomu můžeš jít nějak naproti, ale víš co, vybral jsem si z dvou jokerů, tak prostě jednoho zvolíš a okamžitě na něj staví strategii, protože to je to jediné, co máš a jediné, co ti pomůže. Což ještě bychom teda měli by the way říct, že to tu asi ještě nepadlo, že je to sice roguelike, ale na rozdíl od některých jiných her se ti tady nepřenáší jakýkoliv nebo žádný progres, že on napříč těma jako
jakože když failneš, tak prostě úplně jedeš absolutně od znova, že se vším všudy. Jo. Nezůstává jediný ani vizuální karet, prostě nic. Jenom plníš achievementy, za které si ti odemknou nový jokři, aby si mohl koupit a nové deky s tím můžeš hrát. A teďkon já si tady zvolím tarotku. Aha. Hierophant, okay. Hierophant, okay. Která dvěma kartám přidá 30 čipů. A já teď si říkám, mám to dát už k těm velkým, nebo naopak k těm malým, aby je to udělalo jako zajímavý. Dej to k těm velkým, prostě all in. Chci hrát hlavně, že jo, jsou to ty face karty, i když ty kvéčka, já mám jenom dvě. Tak hlavně ty krále, že jo. Dvě se taky počítají. Jasný. A možná si koupím i tu druhý booster pack s těma tarotama, protože potřebuješ se furt vylepšovat. Tak jako prachy to máš, takže... Jako lepší jsou ty situace, kdy mám třeba na účtě $40, jo? Taky se mi to stávalo, je to příjemné. Jako v životě. $40 je lepší než 40, jako, přesně, to je rozdíl. No, tohle třeba fajn, high priestess, co to je? Ona vytvoří dvě planet karty a planet karty ty vyzvyšují vlastně ty úrovně těch figur. Tohle není teď malé dobrý, tohle ti prostě dá tolik peněz, za kolik by si momentálně prodal jokery, což máme jednoho. Prostě máme blbej run v tom, že nám nechodí ty jokery. Jo, protože ty dělají tu hru. Já jako jsem předtím měl, že ho snad tři docela brzo, takže. Hele, já určitě si zvednu desítně, já udělám tohle, že zvýším dvěma kartám rank, z desítky se stane ječko, takže máme o face kartu navíc, což je vždycky fajn, a pak hold prostě... Tady se to znamená nějak nekombí, abych si udělal něček nějakých čísel víc. No nevíc, tohle je takové... Jako, můžu z devítky udělat desítku a tím pádem to je takový, že se nezmění počet. Můžu prostě zvýšit počet osmiček, třeba když uberu sedmičku. No. Protože já nechci se zbavit toho káčka, že jo? Ono by se z něj stala prostě Ačko a to už není face karta. No, takže to uděláme takhle. A budeme doufat nejlepší. No. Dobrý je, že máme ještě o face kartu víc. A jdeme dál, to znamená, teď je teda nová anti. Už možná se bude vyplácet skipnout třeba tohle, protože už víš, že už 800 jako nahraješ. Jasně, 800. A máš možnost získat dvě tarotové karty, tak já jdu do toho. Skipnu si, jo, dobře. Skipnu. A booster, co je tady? Něco zajímavého. Teď si vybírám dvě. Máš tady hele, tři facey. A můžu teda, jo, tak to je super, protože dvěma kartám dáš, že mají na sobě plus 4 červený multiplier. Jo. Takže to tykáčka jako rozhodně. Jo, tak to bude hodně napůstované. Zase skleněná karta, která se může rozbít, což si nechci dát na káčko, ale můžu to dát na něco jako podřadnějšího. Tohle mi vytvoří kartu, kterou už jsem použil, naposled použil, takže já můžu nejdřív použít tuhle a pak si ji zahrát přes tohle znovu. Což zní jako plán. Takže já si tady označím káčka, teď jim dám ten multiplikátor. Designově si to hnedka všimneš a teď zahraju to, že se to stane znova. Takže takhle. Já jsem třeba byl na to, když máš jokera, který ti dává takový multiplikátor, jo, oni mi odešli, tak až přijdu. Který ti dá takový multiplikátor, jako kolik si zahral tarotových karet. Takže já jsem zahral asi 20, přes 20 minut, abych měl furt vlastně permanentně krát 20, to jo. Číslo. Jo. Tak to, pojď, ty skipuješ? No, asi ne, protože teď si potřebuji, tohle chci použít jo. A nakoupit si. Jako dva skipy, je tam build i na skipování, jo? Prostě to je úplně všechno se dá v té hře prostě to... gamifikovat, když to řeknu. Jasný, ale jako multiplikátor na 20 zní úplně jako endgame, jako prostě instantní, ne? Ale ono to je, no takhle, ono to je ten multi, ono se tady ještě dělí na dvě věci, že tohle, jak je plus 4, není to krát. To znamená, to je, jo, že to červené číslo se zvyšuje. A pak jsou jokři, který dělají třeba jenom krát 1,5. Ale prostě ty, když uděláš 50, tak krát 1,5 je vlastně na 1,75. A měl jsem jokera, který dělal krát 1,5 za každou křížovou, co jsem zahrál. A já jsem zahrál 5 křížových. A to prostě bylo, že začalo to prostě 3, 6, 9, 15, 20, 50, 100 a jedeš prostě. Tak to se nedivím, že pak přesně nějaký 20 tisíc nebo kolik, to dáš asi docela a rychle. To je teda příšerná ruka tohle. No jo, všichni no, pryč. Všichni pryč, discard. Nechcem tohleto. No to je lepší. Dvě káčka jsou lepší. Já bych ještě rád našel jako ty káčka, co nejsou tímhle enhancí a tímhle s tím bych je právě jako vylepšil. Ať mám tak prostě zkus krásný ještě káčka. Discardnout, no. Musím jako, no, možná se vykašlat to Ačko a jako desítka je fajn. A jako i bych si měl třeba něco nechat, aby byla šance, že bude druhá desítka, dobrý, že tak jo, než se desítku, no. Jako celý znova, ale... Jo, jo. No, ječko. No, pojďme, jako, já potřebuji ještě něco, už ty diskardy ubývají. Už máš jenom jeden. Dvě ječka, dvě káčka, pojďme, jedna, no. Hold, to sadíme na všechno. OK, tak ukaž. All in. No je to tam. Takže si vylepšíme tyhle dvě karty například. A tím pádem ten multiplikátor červený bude velký. Dostatečně si myslím na to, aby jsme to nazbírali. Jo, uděláme to takhle. Full house máme prostě větší, zároveň tyhle všechny karty přispějou velký multiplikátor. 10. Jo, vydělává nám to prachy. 14. No, jako už to je. 18. Už to je. Tyva, no jasně. Jo, tak to je krásný. Čistá práce. Nádherné.
To není tak divoký, jak to ta hra umí, ale to je prostě o té náhodě, jak to člověk učí. A tak pořád teprve začínáme, že jsme teprve v tom druhém NT, takže... Ale vždycky stačí jako tak strašně málo, abys to okamžitě podělal. No tak se... Tak pojďme nějaký jokery konečně. Abstrakt, co to je? Nádherný, jako... Plus 3 multi... Za každého jokera co mám, takže prostě on už bude plus 6 k tomu červenému číslu. Trvale, beru, protože aspoň je to něco, že jo. A tenhle crit, kterou jsem blind selected... To asi nechceš, ne? Není to špatný... Tohle chci rozhodit. Tohle jo. A bohužel nepřišel bafún. Bafún. Takže... Jako vyrobit tarotovou kartu pokaždé, když vlastně jdeš hrát. To jako umí jako docela slušně ten deck boostovat jako vylepšením, že jo? No to je pravda. Ale chtěl by to podpořit tím jokerem, který teda jako má takový multiplikátor, jako si zahral tarotových karet. Hmm. Tak buď si můžeme přidat ještě do deku jednu novou kartu, což jako zase tak drsný není, anebo jednu za tarotku, což prostě tento dělá furt, víš co, jako teď ten poměr, bych tady výběr z pěti, hele já to zkusím, já ho ještě nehrál, tak jo. Mám ho, vidíš, not discovered, takže aha, si ho zkusíme zahrát. Tohle si nechám, ať mám jeden interes a vydělávám její úroky. Jasně. Jo, a teď boss, který říká, že všechny facecardy nevíme, co jsou zač. Což je blbé, protože ty tvůj ráno stojí hodně na facecardách, že jo? Ale tak víme, že tady je až K. No jasně, tak jsou tři možnosti, no. Na každou. Jenom je to blbý, no. No tak... Ale tento už dává plus 9 na multiplikátor a máme, hele, můžeme dvě karty zničit, tak jako nebudu nikde váhat a prostě, jenom, že když je zničím, nahradím je. Ukaž, co je tam napsané ještě, prostě jaká tam textace. Jo, no, tak to je. Asi jeden nahradí, měl bych jednu možná nebo šesti. To by tam mohlo být napsané, no. Tak. No tak jako jak jinak to zjistit, než to teď zkusit. Tak to zkus, pojď. Vidím, jsem pro. Aha, dobře. No, já si musím přihrát jako... tak ty ale face teď, nechej, ne? No jo, ale teď hrát na face karty, já prostě vůbec nebudu vědět, co budu hrát. No tak to je to... To je život. No přesně, risk. Takže prostě až chvíli bude pět, tak je vám zahrát, říkáš, jo? Jo, jo, jo. Protože víme, že to nejsou Ačka, víme, jako na to si, že to máš prostě krále, janky nebo královny, no, takže... No, no. Tohle je blbý buff, no, tak ještě jednou. Ne, já to už zahraju. Jo, takhle. Já to zahraju a něco se stane. Mm-hmm. Jako zase máme čtyři rukce, tak jako snad to na nich nějak obecně poskládám. Nice! Ty vole, no vidíš, to říkám. No, my víme, že máme malou šanci na ty kvěčka aspoň, že? To je pravda, to je pravda, králu tam máš hodně. Takže kdyby byly čtyři králové, tak je to furt skvělé. No. 19. To jsme asi dali, no dobrý, ty vole na random, ale... Super! Ale to dost přesně ti bosve, co tě strašně poserou v těch šestých, sedmých NT, jako jo. No to je bohužel... Tam jsou ale horší, tam jsou totiž, že každá líznutá karta je více můžu. A to prostě jako jen tak tam házíš a to nevíš nic. A jako nemyslím si, že to je dobrý mechanismus. No jako úplně random jako... Je pravda, že čím víc random to je, tak když ti to pak hraje do karet, že tak řeknu, pan not intended, tak... O to je to jakoby větší adrenalinový ráž, že jo? Ale zase o to víc je to pak frustrující, když ti to v tom extrémním randomu nevíde a to mě na těch karetních hrách obecně dlouhodobě prostě vadí. Ty pak potřebuješ, aby když vidíš toho bossa, že tohle má, tak doufat, že v těch dvou blindech je zaskipnutí přesně ta schopnost, kterou potřebuješ a to je změň efekt bossa. Jo, jo. Takže jako když tohle vidíš a máš tam i ten jako skip efekt, tak skvělý. Takže můžeme si kartu enhancenout, jo, takže z ní byla ten kamen, co prostě nemá rank a suit, ale dává 50. Mm-hmm. Přišli, nechci, já chci prostě jokery, těch má být 5, protože je tam 5 slotů, že? Fakt ti to moc nechodí teď. Takže já si dám reroll, je drahý, ale co tam. Máš jokera. Můžu jít do minusu 20, abych si nakoupil ještě víc jokerů. A tenhle dělá co, earn 5, if 3 or more face cards are discarded. Musím discardovat face cards, které já chci hrát, takže... Tak to moc nechceš, no. Reroll. Ajajajajaj. Ale plus 10 multiplier, když budu hrát barevnou, nechci hrát barevnou. No a tohle aspoň OK za listové karty, že jo. Myslím, že spejt jsou listy, že jo. Myslím, že asi jo. Dostáš prostě, že mají na sobě prakticky multiplayer plus 4, takže tak je to něco než nic. Stálo nás to teda dva reroly, ale... Já jsem 23 korun, dolarů, nevím, že jo. Teď máš 7. A můžu ještě zkusit jednu planetu, kdyby mi přišlo vylepšení flaše. Ne flaše. Full house. A nebo prostě zkusit zase hrát na celý Half-Lose. Za mě. Jdu na něj, protože jinak bych mohl. Straight Flush, to jsem v životě nezahrál. A straight. Nebo straight, to se zahrát dá, ale já ten Full House si mít prostě velký, chceš. Že koukej, teď už bude. 8. 8x90, jako jenom sám o sobě, že jo. Mm-hmm. A ještě můžem ty face karty a mám i od Jokera víc, takže tenhle už dává plus 12 multiplikátor. Zároveň teda ještě, já si vydám dopředu, co jsou užiteční. Tenhle nás po nás chtěl, aby jsme hráli ty spades, takže třeba až přijde tarotová karta, tarotové karty umějí udělat i třeba to, že ti přebarvějí karty trvale, takže si můžeš přihrát to, že máš mnohem víc spades v tom deku, když víš, že na ně takhle hraješ. Jo.
A teď víme, hele, on nám sníží hand size, což mi nevadí, já většinou hraju na jednu až dvě. Takže tak to bych neměnil, zkusme. Ale počkej, double your money, to teď není výhodný. Jo, to je ono, tady je rerolls, boss blind. Jo, jo, to by šlo, to se občas hodí, ale zrovna. Tohle je dobrý boss, tak pojď. Tak máme spíš hrát. Přišlo nám... Ale tohle mi ještě nikdy nevyšlo, protože máš jedna ku čtyřem šanci, že to aplikuje tenhle efekt na random jokera, co máš v ruce. Ještě nikdy mi to jedna ku čtyřem nestalo, jo? Ale ten joker by pak byl ultimát. No to jo. Tam právě vidíš, jo? Přidá plus 10 multiplikátor a pak dá krát 1,5, jaký ten multiplikátor zrovna je. Tyjo, tak to je úplně endgame. No prostě to zahraju, protože máme jasný. Něco řešit. Yes, ty vole, ono to vyšlo! Jo, to dáme jednu věc. Business. Tak, jo, on se to jako random vylosuje z těch tří. Ale tak hele, plus 50. Plus 50 se taky počítá, jasně. Nezahodím je, že jo. Takže vy všichni pryč, chci facey. A chci 2800, dobře. Aha, to je už docela dost, ale máme multiplikátory. Tak, je, ta pětka není špatná, to víme, kdybych měl, ale tak zbytek káry, hoď, jo. Kdyby bylo víc kár, jako, abych vyzahal třeba všechny kárový nebo něco, jo. Mohl bych si tu károvou nechat. Já nevím, z toho kvéčko si šetřit, já jsem zrovna vylepšený kvéčko, když mám kvéček málo. Šetří, ne? Je to málo, to je úplně blbý, ne? Tak ještě tu pětku ne, je no, zase tak zásadní. No je, ale tak... Káka, je tam. Už se ti to rýsuje. Vždycky přijde. Na dobré věci. Tak, a jak to teďka dopadne? To musí být samo o sobě, už teď je to jako skoro... Jo. Krát 8, no, co to víc? Krát 12, krát 16. Jo. 28! No pojďme, už to hoří, 5000. 5000, tak to si namažíš takhle vají toho bose potom. Měl bych, stačí přijít do full house, právě jakože, když to takhle postavíš na té jedné mechanice, a teda chtěl by to ještě, aby chodili ty levely, že, aby ten full house byl fakt jako mega, protože jako ty další NT už pak nedáváš, no. Tak pojďme, plus 40 čipů za zbývající discard, já hodně discarduju, a přidá multiplikátoru počet zahrání pokrový handy. Ne, co blbosti. Ale tohle bafun. Zkusíme to přes bafun deck. A to joker si nebudeš kupat? Toho prvního? Ne, to nepřijde moc dobrý. Vidíme, co přijde tady. Hele, klabik. Jo, tak já teď asi... To je vždycky pletlo. Spade a klab, co je? Spade je... Lopata, ne? To je shovel, lopata, ne? To taky, ale... Plus 4 čipy. Když budu hrát ruce o 4 kartách. Hrát nebudu. Ruce o 4 kartách, takže jako no, zatím můžu vzít a pak ho prodat, prostě, že už dva typy karet mi budou dávat prostě plus 4 multiplikátor, to se jo. Vždycky hodí. A co, co je byl ten joke, tenhle 40 ten... chips, jo, no, za discarduješ, no, já discarduju hodně, víš, jakože, jo, to je pravda, vlastně, jo, takhle, když bych nediscarduoval, bych dám 160, což je brutální, jo. Ale já discarduju, takže jo. Tohle mi přijde divný. No. Tohle taky není dobrý, že to zvyšuje interest a ta rozvojí karty dostávám for free, takže tak jdem na to. Jdem šetřit. Tohle dělat nechci, jdeme hrát, 4200 jsme viděli, že jde udělat jednou rukou pořád, plus tohle, zase ten destroy. Ale jako já se můžu zbavovat těch plýv prostě díky tomu. No to zbav. Jako. Můžeš, tak, hotovo. A máme 3 ječka, to už, no je to tam, aha, tak já nemusím nic hrát, to bylo rychle. Vidíš, teď by se vyplatilo, no? Teď byly by 4 diskardy. Ten diskard se hodil, ale to nevadí. Ale on to asi nebude možná stačit, to uvidíme, jestli to stačí. Ale 4000, 2x20, ty vole, plus to, 35. To jsou multiplikátory. No, nice. Ale až to začne to těch 100 tisíc, tak je to ještě něco. No ty do 100 tisíc to bych chtěl vidět, to se musím pak podívat někdy. No co tam dostaneme, jako jedeme. Ale video skončí, jakmile mi to fail, nebo já to failnu. Takže plus 2 čipy za každou zbývající kartu v deku, což vzhledem tomu, že ho znižujeme mu stavě, tak to není ideální. No a flash taky nehrajeme, aby jsme dostávali plus 10 multiplikátor. Navíc už bychom museli jako jokera nějakého spálit, takže už je to teď víc náročný o tom přemýšlet. Pojďme, vybírám si dvě planetární karty, jedno mega. Ani jeden flash. Není tam ani jeden flash. Teda flash, já říkám flash. Full house. Full house, to znamená, že jako nejblíž mu jsou two pair, no. Ty se můžou povíst taky snadno, když prostě to na něj nedojde. A případně ten free of a kind, no. A nebo dáme to určitě... jo, tohle? Dobře, já vybírám dva. Jo. Takže, co si myslíš ty? Poker? Four of a kind? To je těžký. High card, asi high card, nevím, že o ničem to hrát nechceš, pár taky hrát nechceš, prostě ten free of a kind je aspoň něco, když aspoň něco. A když to jsou ještě třeba ty face karty, že jo, tak taky to tomu pomůže. Ještě bych mohl jednu planetu zkusit. Šetři, ne? Jasně, ne? Ať interest narůstají, že jo. Přesně.
Tak 5600, ježišmarja, dejte mi výzvu. 5600. Tak já si můžu změnit tři karty na... Minus jedna hand size. Na diamond. Diamonds, a počkej, a to ti diamonds udělá... Diamonds nechce. A to ti udělá co přesně za bonus? Ty no to přebarví. Přebarví to karty na diamonds. No a takže... to jako jenom vizuál, nebo? No ne, jako máš větší šanci, že ti přijdou karty na jednu barvu, že? Jo, takhle, jo. A právě tyhle třeba když chtějí spade. Jo, rozumím. Tak já bych chtěl, abych si je přebarvil na tohleto. Jo, tohle je spades. A tohle jsou clubs. Jasně. Jenomže mě přišlo, že mám přebarvování na diamond. No, to je vlastně marný. Tak jako zatím to tam můžu, ale oni mi to siflí to místo, no, kdybych jako jich chtěl zahrát pak víc, tak... Tak jako srdce můžu přebarvit na diamanty, to mi nevadí. Ať je ta karta pryč. A nebo i prodej, ne? To nemůžeš? To jsem mohl. Ty si říkám, proč to... Buď pohotovější. Je to jenom tvoje chyba, Adam. Tak, pojďme. Jako hele, je boss, tak mi teď potřebujete trošku víc nahrát, než to, co se tady předvádí, jako. No to jo. Jako já nebudu hrát ty dva páry, jako, byť je mám taky enhancenutý. No je to tam, děkuji. Víc jsem po vás nechtěl. 90x8 základů, to prostě není špatné. To je slušné, 12. Tam jsou 3x, 4x, dobře. 20, 24, 39. Noise. To je, Jdeme dál. Ty to fakt děláš úplně jednoduché. Čtvrtý NT. A to ti navíc ani nechodili ti jokři, že jo? Hraju to 5 hodin. Prosím? Tohle to hraju 5 hodin, uvědom si to. Dobře. To je i docela dost na takovou hru mi přijde. Víš, jakože jasně, snadno tam podle mě utopíš prostě desítky hodin, ale na to, co ta hra je... Tvě, já jsem hrozně rád, respektive je úplně chválihodné a úžasné, že to je fakt hra za peníze, protože tohle, kdyby bylo free to play a byla by tam nějaká agresivní monetizace, to by tolik lidí zaplakalo. Ostatně jako s regulárním hazardem, že jo? Máme velmi těžké rozhodování. Ano. Zajímavý build. Co je to za Jokera? No, play dělá... cards with hearts, no, sweet gifts. Už tři barvy by dávaly prostě, ať zahraju cokoliv skoro už, tak to dává plus 4 multiplikátor. Bohužel jsem zrovna přebarvoval ze srdcí na káry, takže to mám méně srdcí. Ale skoro cokoliv bych zahrál, kromě kár, tak to prostě bude dělat tohle plus 4, což chceš? Zajímavý build, jako, no, ale musím něco už discardovat, což podle mě bude ten facecard. A on dává plus 50 chipů, ale zároveň jako jinak dává prachy, co mě nezajímá. A 50 chipů není zas až tolik v kontextu multiplikátorů, ne? Jako, no, 90, začíná ten full house, tomu plus 50, už je to 140. Jo, to je pravda zase, no. Karty, jsi na pokylech. Matematika. Zároveň tady je teda spektrál karty. A ty jsou... To si teda asi rovnou ukážem a ještě z boostů může být na hold joker, jo. To je zase bafún. Spektral karty. Tak, ještě to. Ektoplazma. Negativ to random minus jedna. Jo, přidá to joker slot. Ale... jakože joker dostane to, že ten joker byla být joker slot. Takže já se ho nesmím zbavit, abych nepřišel o joker slot, ale zároveň mi to sníží teda ruku. Nebo zničí náhodných 5 karet z téhle ruky a dostaneme 20 peněz. Tak to asi nebo úplně. Vyrobí kopii náhodného Jokera a zničí všechny ostatní. Tak se. A nebo to přidá polychrom náhodnému Jokerovi a zničí všechny ostatní. To se mi moc nelíbí, to ničení těch Jokerů. Ne, to se ti strašně vyplatí, když máš jako jednoho, jo. No, právě, tak ty jako už máš dost. Potom. Tohle není podle mě úplně marný, kdyby nám to zničilo ty ječka, by bylo škoda. Nebo ty krále. A tohle je lákavý. Tohle je asi nejlepší, no. Jenomže jednoho Jokera já bych navíc. Asi chtěl nejdřív tyhle dva opravdu prodat. Abych věděl, že to půjde na ty, který si chci nechat. A zároveň já si plánuju dva kupovat. Jo. Takže já prostě tady poprodávám. Mhm. Budem doufat, že to není špatné rozhodnutí. Ne. A zahraju teda to, no. Budeme mít menší ruku, ale zároveň tenhle Joker teda říká, že může mít 6 Jokerů. Já jsem vlastně nemusel prodávat jich tolik, ale to nevadí. Teď zkusíme, jaký budou teda v boostru. Pojď něco zajímavého. Plus to multiplikátor, když půjdu hrát dva páry. Ale tohle je strašně dobrá věc, protože pokud ruka obsahuje dva páry, což když hraju full house, obsahuje vždycky. Což je prostě skvělý. A nebo tady máš nějakou magicovou kartičku, nebo co to je prostě. Co to je? První discard v kole, což je každý blind. If first discard of round, pokud discardeš jenom jednu kartu, tak se zničí a dostaneš 3 doláče. Což je dobrý čištění deku, ale zase strašný plácání discardu. No to asi ne, to ale spíš jako toho... Ale se postupně zbavit všech těch dvojek, trojek, čtyřek. Je takhle. Jako, že po každým dáš první discard jenom jedný karty. No ale zase tím... Ne, to dobrý, tohle je lepší. Těch discardů nemáš zase tolik, tohle že máš 4. Vždycky, jo. A tenhle ten, já chci taky, já to chci zkusit. Aha. Je to nejlepší zároveň by...
To už úplně už vidím, jak se to nabaluje na sněhová koule těch sázek, výher a... Můžeme si dát skip na to, že v příští Joker v obchodě bude mít prostě plus 50 čipů na sobě, každopádně, ať bude jakýkoliv. No. Počkej, co dělá boss? A to je ono, líže karty face down. Aha. To je prostě... Tak to budeš chtít skipnout. Tak teďka skipneš. Ona tady není možnost skipnout. Aha, jo. Tohodle, z toho jeho efektu, to je, s tím nic neuděláme, to se prostě stane. Tak to nevím, jestli jedna dobrá věc na tom hře, na té hře v tomhle tom je, že ty karty se ti řadějí. To znamená, že ty lížeš sice face down, ale víš aspoň, co to je za kategorii. A třeba doprava od devítky, tak víš, že to je sedmička, osmička nebo devítka. Tak no, tak asi neskipuj nic a hrajem, že jo? Přemýšlím, jestli tenhle ten by nám nepomohl. Protože jednoho Jokera si ještě koupíme. Tohle nám zvojnásobí peníze. Což zase tak zásadně asi není, že jo? No ale kdyby to dvojnásobilo až po poražení tohohle z toho bossa. No tak jeden prostě uvidíme. Něco mi říká, že prohrajeme, protože jako hrát fakt jako ty karty. A třeba budeme štěstí, uvidíme. To nevypadá jako štěstí zatím. Ty dvě háčka, jako oni jsou sami o sobě dobrý, ale zrovna kárový karty nechcem, ty jako jediný nám nefungují. Hele, jděte pryč, já chci face karty. Tak, ještě víc face karet, pojďte, potřebuji úplně nejvíc, co se dá vyrobit. To nejsou face karty. Hele, je to blbý. Nebo ti zastírat. Zbývá mi jeden discard. Ano. A jako vyhazal jsem hodně číselných karet, takže už musí začít chodit fakt ty face karty. Ale zároveň mám jenom jeden discard, tak prostě all tak in to, tam. No jasně. Král, ne, no, jako je ta volička, no, dvě dvojičky jsou tam. A full house není. Full house není, ale zároveň jako tím, že tohle zahraju, se o ten full house jako relativně fakt jako jistě připravím. Takže otázka, jestli, co v té hře udělat? Já ještě teď můžu zahrát tuhle ruku. Bude to high card. A, tak máš ještě... a můžu k tomu zahrát tyhle karty, my jsme to ještě neřekli. A oni se prostě diskardnou, ale jsme si místo nich mluví díky tomu, jo? Že furt můžeš vlastně do té to handy že, no, to hrát zkus, cokoliv. To bude možná... Protože jako ten jeden full house by furt mohl stačit, že jo? A ta high karta sama o sobě byl úplně marná samozřejmě, ale... Tak zkusme, uvidíme. Ale má to nějaký modifikátor, že jo? Plus 4, plus 20. No, jako... To je vlastně úplně počáteční blender, kterou jsme dělali, jo? Že ona ta hra je... Král. No. Je to špatné, ty vole. Zrovna přišly káry. To je jediný, co nám nedává multiplikátor, ale já můžu zahrát prostě barevnou ruku s kárama, jako jo. Tak zkus. No asi jo, no, protože, ale jsi to nic neudělal. Ale ještě máš tři ruky, dvě, ještě dva ještě dvě ruky. Dvakrát můžeš zahrát. Ty vole, no. A zatím, no. Tohle nepřišlo, ale brutálně, jako. Teď už to musí být. Teď nebo nikdy, no. No. A? Král. Je to trojička. Zahraju tomu tu sedmičku a asi tu pětku, no. Jo, a pak to bude už finální, no. Zatím se úplně nedostáváme k těm 6000, ale uvidíme. Ale tyhle už všechny to, tohle už všechny mají nějaký ty efekty. Jo, tohle už jako poskočí, počkej tebe. To není mnoho, no. Ale to dáš, ne, král. Devítky máš dvě, ale nemáš ty tři, no. Dva krále, dvě devítky, no. Tak to bude to stačit? Nic jim tam není, ale v té ruce. 9-10 je... 9-10 je QK, to je postupka. To je postupka, která bude mít ještě plus 30, plus 30 a všichni budou dávat to plus... A potřebuješ už jenom nějakých 900, že jo? Nebo 800 pade, takže... A je to prostě... Větší multiplikátor, než když bych dal dva páry, ten má 40x3, tohle má 30x4. Okej. Pomeň, doufejme. Takže jako samozřejmě ty to můžeš počítat, že v týře, ale no, kdo by tím chtěl trávit, no, jak běžně tak ve videu. Přesně. Jo, dobrý, to je pěkný. To je hodně, to je docela rozpěkný. Velmi. To jsem nečekal, že to skoro samo o sobě udělá, okej. No tak to... Naděje umřela poslední. Přesně. Bylo to těsné, ale nakonec... No hele, už budeme v pátém NT za chvilku. Proč to říkám, vole? Ještě předáma ten boss? Já vím. S těma face down, plus, že? Plus 10 za straight nechci, vole. No, tak zkusíme buffoon z deku, no. Protože ještě jednou určitě potřebuji získat nějakého dobrýho před tím boss fightem, prostě. Halucinace. Jedna kvůli dvěm šance, že vytvořím tarotu, když otevřu booster. Divný. A hele. Smilík. Docela dobrý, když hraješ face karta, tak plus 4, my je hrajeme, tak že? To hrajeme furt, to chceš. Ale vě, tenhle už bude i plus 18, budeme mít 6 jokerů. No, tak to si to bose dáš, ty jo. No, tak pojď.
Moc se nevaříš. Jako ještě musím pokoupit, co půjde, no. To znamená Free of a Kind. To nechci na Free of a Kind. Hele, a co ten consumable slot, co ti dává to ta voucher? To nemáme plně. Jo. Koupíme si Tarotu. Aha. A... Wheel of Fortune, to by se mohlo hodit, ne? Nechceš to risknout? To jsme měli riskli a bylo z toho 50 chipů. No minule to bylo nahoru a teď to bylo lepší. Ale můžu si jako opravdu zkusit zdvojnásobit money a teď ještě udělat discard a zkusit jako, zkusit to tímhle stylem. Rank to ti asi... No mohl bych mít další káčku. Jo takhle, A klidně třeba jako další desítku. Tak zkus no. Asi jo, to další káčko je zajímavý. Už tam bude jenom jedno kvěčko v tom deku. I když já jsem vlastně desítky dostal. Já jsem blbec. Víc jsem si měl udělat ječko. Idiot. Nechápu. OK, a tohle asi už ne, no. Protože tenhle Joker není lepší než jiný Joker. Víš, to skoro z toho popisu zní, že jemu se to jako zvyšuje podle toho, kolik jsem zahrál těch strings. Že? Protože tam je currently plus 20. Gains 10 chips if played hand contains. Dobrý. Tohle teda skipovat nebudu. Aha, 9000. A teď jsme měli 10, že jo? A to chodilo za, fakt to za všechny ruce. No jo, ale chodilo... Tohle přišlo nádherně. Já můžu tak zkusit jako... všechno a nechy si ale jako já už tady skoro mám ten full house, jako na těch malých kartách. Jo. No, tak bude to ale, stačit. Takhle, já je nemusím diskardovat, já je můžu zahrát. No, tak to zkus, no. Já je prostě zahrát, ale... To je pravda, že... No, nevím. No! Asi to je blbost, protože jako já bych potřeboval spíš... Třeba jako dvě sedmičky a k tomu tři káčka, že jo? Víš, jako takový full house, než jako nějaký budovat úplně od nuly, ale tak pojďme budovat od nuly. Hele, zariskovat se prostě musí, upgrade. Upgrade? Jo, protože jsem zahral ty pády. Mhm. No, 2300 za takovouhle věc, to... Hele, už máš dva krále, naboostované. No, teď můžu házet tohle a zkusím to s těma devítkama. To není špatný základ, no, už to už jsme doma. A teď to už možná asi bude, že jo? To by mohlo jako něco udělat, ne, když na to celou dobu hraje. To asi sice tam je furt ty káry, ty nedělají nic. A ty tam naskáče tolik upgradeů, že ty vole... Jo, občas je to fakt dlouhý, no, ta hra pak jako zrychlí to tikání, aby to netrvalo no to... celou věčnost, jo. To už ten je to, on je to fire, tam. No tak ten, hele, ten boss, ten padne tenhle nic. Tenhle netuší, co ho čeká. Jeho balíček pozná středověk. Tak. Ale teď ještě furt máme jedno kolo k dobrům nákupu, do ne. Dvě planety, hold, zkusíme dvě planety, no. Mm-hmm. Já bych mohl zkusit ještě ten Lidl, protože tohle ani jedno nechcem. Dvě planety, pojďte, dejte mi ten full house. Mm-hmm. Full house, zde. Error. Level 3 a pak ještě něco k tomu, protože mám zase nákupy dvou. Jo, tak to dáš, ne? Ale já se snažím. A to znamená Free of a Kind, nebo, tak asi Free of a Kind. Ten jsme vylepšovali. Kolik tam máme teď těch králů? 5 nebo 6? Tyjo, 6 myslím, že ještě ne. Zčekni to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tyjo, tak to dokonce. 7 králů. Ještě mám, jako s tím radolem těch peněz už tolik není. No, pak už si koupíš jenom takovou věc. Takže já bych zkusil jednu tarotu, ještě nějak si vylepšit ty karty, co jsou teď. A... To tu máme, takže můžu zkoušet spades, což se vyplatí ze všech kárových udělat spades, protože za to ty bonusy jsou. Zničit dvě karty, zničit, taky nevím, dává smysl. A converts up to freeze, clubs nechceš, ne moc. Taky, to je to samý, clubs nebo spades, obojí umíme. Jo, i spades máš, dobře. Takže já prostě Trako. Z těchhlech, který hraju furt, chci udělat prostě klidně spades, protože myslím, že není, jako nic jiného tu jakoby není. Jo. Mm-hmm. Ok, klidně, cool. Klidně spades. To je fajné. Teď se to ještě bude líp jako všechno zhodnocovat a jdeme na něj. Tak pojď. Tak pojď, takže, ale všechno lížu víc. Jasně, nic neuvidíme, což je fakt pitomé, ale... Myslím, že to je cards drawn face down after each hand played, to znamená, když diskarduju, tak to vidím, jo? Aha, takže no tak to je v pohodě, no, já si můžu tu první handu udělat dobrou a pak je to všechno už jenom prostě slepě. Jasný, což znamená, tak se snaž. Mám tady tři dvojičky, to bych za běžných okolností klidně zahrál, ale vzhledem tomu, že on mi teda... Proč nechodí ty face karty, když jako jediný je potřebuju? Tak to diskardně, no. Protože, že jo, no plus 4 dává každá face. To tak je všechny vydiskarduji. To jsou strašně dobrý karty. Ale jakmile začnu hrát, tak je to blbý. Počkej, a za hraní se počítá i diskardování? Nepočítá, no, ale, tak to... ale nevím, jak se to počítá tím, že když teď zahraju,
tak potom discardy, protože to je prostě cards drawn face down after each hand played. No ale to přesně, handy jsou ty čtyři. A to jsou jenom ty, co teda líznu poprvé po té zahrané handě. Asi. Takže teoreticky bychom mohli udělat, že zahraju dvě dvojičky. A ty čtyři karty, co přijdu klidně jako discardnu, aby prostě nebyly face down a přišli místo nich face up. No. A mělo by to fungovat. Nevím, to no, jako nejde. After each hand, prostě karty, co lížeš after each hand. No ale já bych... Já zahraju čtyři karty, takže si líznu čtyři face down, ty zahodím a místo někoho přijdu face up, že jo? Tak by to mělo fungovat. Asi jo, ale nebude lepší taktika tohle celé discardnout a příští jako handu celou vidět? Ale já se bojím strašně toho, že prostě teď co doberu, budou další tyhle ty karty, jasně, ani to, nebude to ten pár, a já se vydiskarduju, a pak začnu hrát teprve ve chvíli, kdy se jo, já to, pojedu radši trošku jo, safe, to podle sebe. Trošku to chci dát víc safe, dobře. Takže já zahraju tohle, protože okay. Ono to udělá úplný, no to asi ty dvojky jsou v kupenice, já dám radši tohle, ať to aspoň něco udělá. Počkej, discard ne? Ne, discard ne, máš pravdu, ale jednu devítku k tomu. Bacha, na co klikáš? Takže takhle jo, dvě Ačka, 9-5-5. Ale počkej, já to takhle nechci, protože to si znovu o to víc jako slepejch karet, že? No pěcho, To je box tohle, fish ty vole, ryba. Fish. 12 000. Jasně, tohle nebude moc. A jo, ještě ten dopředí 18. Jo, ještě 6. 35, jasně, ale tak. A já jsem si boostnul tohle, který no, je dvě páry. Tak, no a teď tohle co? Tohle teď zahodím. S tímhle. A teď necháš si dvojky jenom, a teď, no to je pár už aspoň. No, a teď to musí přijít face up. Jestli ne, tak jsem mi prostě nepochopil. No nádhera, to je super. Ono, to jsem potřeboval, jenom potřeboval, že něco přišlo. Kary nechci obecně. Jasný. Ty dvojky, kvéčko. Kvéčko je samotný, to už nic neudělá. Takže takhle. Takhle jo. Někdo dvojky jsou úplně hrozný. Ještě jo. Máš tři diskardy, včetně tohohle, jo. Jedem a přijde teda pět kart face down. Na to mám dva diskardy, abych se jich zbavil. Mhm. Pome, udělejme hodně a radost. A už si ale jako na třetině, že jo, víceméně, nebo už právě, stačilo tak úplně basic, jako dvě dvojičky, že už právě to ty dvojky jsou tak dobrý. Hele, krát, tady to bude krát kolik? 34, 38, 40, 36, 60, 70, kde tohle je skončí? To tam! Nice! Tyhle, pátá enty, pojď! Nakonec to video bude mít 3 hodiny, ale dáme to. Čekaj, já se jenom rychle mrknu na Slack, ty pokračuj. Jestli něco nehoří. Takže, Kuba Joker, něco píše, ale v pohodě. To mi na konci... Dobrý. Ne, to je vodničem, tady je nějaký sáskový Joker. Krát 4 multiplikátor za každých 6 rukou, co zahraju. Vzhledem tomu, že hraju většinou jednu. Tohle se ti nehodí, no. Ale jako, už jich, on jako 5 remaining tam má. Takže to je napříč těma těma. No to musí být napříč těma, ale jo. Zároveň jako mi přijde, že to asi teda nesčítá, protože už jsem jako zahrál těch no, jako no, to, strašně moc. To se ti asi úplně... Na to asi kašlu. A ten druhý Joker, ten dělá co? Ten vpravo? Ten dává na konci kola 3 peníze. No, tak to není nic extra. Ne, jo, tenhle, on nedělá nic jiného než to, že jemu se zvyšuje na konci každého kola hodnota o 3. Takže to pak prodáš třeba za 10-15. No, tak to není zase jako tak důležité, že v late gameu, kde jsme teď, je to úplně k ničemu. Mm-hmm. Tak je otázka, jestli zkusím reroll. Protože jako my máme dobrý ty Jokery, neříkám, že jsou nejlepší, můžou přijít ale jsou jako lepší. Tak zkus reroll, i když nemáš moc prachu. No. Ale furt mi potom reroll zbyde na tyhle vařeky. Pak budeš mít 10, to ti ještě zbyde. No. Takže plus 10, když zahraju flash a to je více znovu. Tak si kupím nějaký pack a jdeme na to. Co to bylo? Koupím Darotu. Aha, co je tady? Tower? Dá to něčemu, já to z něj kamen, já Stone card nechceme. Ale to na plus 30, čeku, což k tomu káčku. Dvěma kartám. Ale já se bojím, já už jsem se to jednou přemazal. Já se obávám, že oni to nejde kumulatovat. Jako, že tohle to se nestakuje, už já, máš 10. Jednou jsem si to něčím přemazal a nevím, čím to bylo. Aha. A nechci to úplně riskovat, to může být any suit. A co je wild card tady konkrétně? Může být any suit, no, že prostě jo. Z káry udělá, že už to není kára. To tak co nic extra, co? To je strašný. Přidám něčemu, čemu to nevadí, těch 30 čipů. A když dáš skip, tak se stane co? Jenom to zahodíš. Jenom to zahodíš, jo. Nedá ti to žádný bonus navíc. Takže hold prostě... Ačka většinou discarduju, ale kdyby přišli, tak tomhle prostě dám, že to má na sobě těch 30 čipů. Jasně. To ničemu neuškodí, jako není to nejlepší, ale je to vylepšení. Víš, má se určitě ta karta jako přebarví, takže prostě já si myslím, že by to fakt přebarvilo celý ten efekt. No. Jo. A teď nás čeká... 22 000, to dáš, ty jak... Základní čipy a multiplier jsou halved, to znamená tohle. Poloviční. Tohle je poloviční, což tolik nebolí, jo. Že už to máš naprosto dost, takže to je... vytáhneš tím zbytkem. A teda ty skipy jsou úplně v ničem. No tak jdem na to, to nemusí skipovat, to rozneseš na kopitech. Ale ono to skipování není špatný, že? Já vím, přinese dobrý efekt s bohem.
No asi takhle, jako já potřeboval, aby mi přišly ty face. Tak k ním, aby přišlo něco zajímavého. No. Nestalo se, děkuji. A máš dvě osmičky aspoň? Já vím, že to není ideální, ale... Takový káček v tom deku a oni nebudou chodit. Tři osmičky a no tak jedno káčko potřebuješ ještě. Ale to už je předposlední. Já vím. To musí přijít. Přišlo, no. No? Ale kdyby to šli třeba třiáčka s tím vylepšením, jako. No, no. Ale všichni se mi z to, od každého je plus 4, že jo? No to něco udělá. Je to trošku idle, ne? Potom bylo. Milion bonusů, ale... Skoro. Ty vole, už to bylo skoro. No, teď jako stejně. Teď, že to jedno to dáš, jo. To už by mělo, že jo, 70x7. No, plus ty 4 bonusy. Ale to nejsou ty face karty, ale tyhle to musí, že jo. To jako zákonit i musí. Takže takhle nemůžu no, prodlužovat, až... V pohodě. Až to nezdržujem. Já taky. No, 5700, jak nic. Jenom za tu trojičku? Mhm. Tak ty máš, tak to udělali hlavně ti jokři, že jo, tam. To pak naboostovali. To je pesku výjelý, možná mé radost. Já myslím, že jsi mi to právě, jako, že jsi mi to prodal, tu hru, takže musím... Tak jsou ty tanky jemi, tyhle pro mě, ty interest, nikde. Já jsem taky prodal spoustu switchů a mám z toho hovno, takže... Zajímý Joker, ty, ten. Ale on dává plus 12, 12. Když je v ruce jenom trojička, což já hraju na Full House, takže tam ta trojička je. No tak šup, tam plus 12. Ale koho vyměníš, že jo? Tohle nechci, to je jasný. Koho vyměním, ten dodává nejmín, že jo? Smiley byl co, 4 multi. Tak to chceš asi. Tohle dává za ty srdce, že jo? Pak to tenhle dává za klaby a tenhle dává za spades. Tak ceny slabší. Tenhle dává plus 18, ten dává plus 10, no, takže to musí být jeden z těch barev. Takže srdce, no asi ne. A to znamená, kterých barev mám nejmín. Srdce máš 9 tam. Že jo, tady dokud. No tak srdce jdou pryč, a ještě to jsou dva penízky, beru. A koupíme teda tady Zenny Jokera. Mhm. A pecka. Jako karty do deku úplně nejdu. Standardní nechceš, jo? Ale ty to byly králové. To můžou být. Ne, tak máš prachy, tak zkus aspoň jeden a... No, máš je krále. Je tanking. Plus 10 čím. Ale tohle nechceš hrát. Jak to? Protože když je v ruce, tak ti dává ten multiplikátor plus... krát 1,5, což je ale hrozně moc, že jo, prostě. Tohle, to, co tady vznikne nakonec, on udělá krát 1,5. No tak to chceš, ne? To chceš, no. No. Ale nechceš ho hrát. Počkej, nerozumím. No, on musí zůstat v ruce, aby ti to dělal. Jo, takhle, jo. No ale tak... Ale nejhorším se dá zahrát. No ještě, nejhorším zahrát, že máš ty jiné bonusy, že jo, takže. To je. Tohle chceš diskardovat a vytvářit ti to taroty, beru. A zase, zůstane v ruce a krát 1,5, takže cool. Jako... To bude multiplikátor, co se ani nevleze do toho políčka. Já ti říkám, my to dneska dohrajeme. Já jsem potřeboval to publikum totiž, který o tom ještě ani neví, protože to přesně offline. Je to offline, ale budíš. Ty vole. Tak vždycky, když budu hrát, tak ti zapneme kamery. A dost dobrý začátek. Teďko, jak moc mám tu trojičku? Já mám teď freeball na trojičku, že jako ono to dává 70x7 versus 115x10, dobře? Mm-hmm. Že jako ta trojička je dost dobrá. Tak já přemýšlím jako moc diskardovat, víš? Vyhazí to všechno kromě králů, ne? A tak co, třeba k tomu ječku, kdyby přišlo druhý, tak víš? Janka nechej. Janka nechej, ale... Oh, je tam pokrová ruka. Ty vole. Ten pokr nemám velký, že jo? 60x7, ale jsou to 4 králové. A jdou k nám. Tak to zkus. Ne, protože tohle si chci nechat, tento... Jo, tak ještě zkusíš discard? Ty vole. Eso a trojku? Janka taky? Jako nemůžu diskardnout jenom dvě karty a doufat, že v těch dvou přijde něco dobrýho. Můžeš. Víš, jak to říká Henry Cavill, home is not a strategy, akorát, že je. No tak jako dobře, no, kopeš mi tu hru. Jako už jdu hrát, protože... Teď už do toho nekecám, sorry. Ty vole, ten flos by byl o tolik víc. Tak zkus ještě hrát. Ještě jednou. Ne, teď už je to na tobě, teď už do toho nekecám. A mám hrát jenom tu trojičku. Já nevím. Já bych mohl, protože jako těch káček je tam hodně. Mně se to nechce počítat, to je strašná. Já mám jenom tu trojičku. Jo? Protože on mi dá furt ještě ten multiplikátor. Já vím, tak to si ještě nechej. Já teď jenom pořadí, jestli mi funguje. Ono teďkom to asi je jedno. No. Přes to má roli. Jo. A zahraju s tím čtyřku. Jasně, teď se zbavíš a... Pak si jsou 4 karty, to už nechám. Jako to Ačko je taky fajn, kdyby přišlo druhý k němu. Tak zkus. Dvětě. Se bojím. Aha, ty to lítá krásně. 39, 58, 87, 80. Není to špatný, není to špatný, jako, co to přišlo? Jsi za polovinu.
Běžte pryč. Všechno pryč, no. A to si asi nechej. To si nechej, ne? Nebo ne? Jo. Co se to děje? Máš poslední discard. Já ho musím použít. Asi jo, no. Na všechno asi. Na všechno? Na tohle všechno. Jo, no, na tohle jo. Nevím, stojí to Ačko, radši s tím neposlat. Jau. Co se to děje? To se nepodařilo tentokrát, no. Tak to je jenom dvojíčka jedna. 7-7, no. Má s tím prostě nějaký plívy, že? Ještě mám tři ruce, jako ještě. Jako ještě máš šanci, ale ty diskardy se nepovedly tentokrát. Ale já, máš takové multiplikátory, že... A už jsi za polovinou, že jo? 10 000 máš. Tak dvě káčka a nemám diskard. Mm. Přičemž to jedno káčko dělá ten krásný multiplikátor. Já vím, ale... Je, tam není nic jiného, jako. Ještě máš dvě ruky. Já můžu zkusit prostě teď udělat to. Jo, přesně, no, naházej to tam. Bude to Ačko. Bude to high card Ačko. Mm-hmm. S tímhle bonusem. A doufám, že přijde 5 karet. A to už prostě musí přijít něco pěkného, když jsi teďka vyžral tolikrát líznutí. On bohužel toho škoda, že on to násobí před těma jokerama. Kdyby to dělal po, tak je to mnohem lepší. Dvě osmičky, dvě dvojičky tam. Ty vole, no. It's something. A tak to bys mohl dát. Tohle dělá ten multiplikátor taky, místo tohohle krama. Jo, tak to dáš, snad ne. Hele, jsi na 12 000. Na 12 000 si. No hop, víc. 40, 50, 70, nakonec dobrý. Tak, ale... To je to... Dobrý. To je ten hazard, no. Ale tohle bylo fakt divné, že ti tak dlouho přicházely jenom ty čísla a ne ty facey, že jo? Za flash, za hardy zpátky, toho nechce. Ale máš jenom $6, jo, bacha, to není moc. Já si vezmu spektrály, tam může být pořádná divočina. Tak, ukaž, co tam bude. Tak. Jo, to je ten další slovenský Jokerovi. Jo, a Destroys, tak to nechceme, že jo? Ničit Jokery. To ne, konvertuje všechno v ruce na jeden konkrétní rank. Random rank, minus jedna hand size, ale bacha. No a už vlastně mám i ty srdcový. Polychrom, to zase zničí všechno ostatní. Rare Joker, sets money to nula. Ty vole, ale já bych musel teďkon Jokera zničit. Abych jako zkusil, že nějaký rare bude zajímavý. Protože který je třeba rare? Common, uncommon, jako my ani nevíme, jako jak rare může být strašně dobrý, když to jsou commony, že? A který je Joker nejslabší, kterého obětujem? No to bude asi jeden ten, co dělá ty space. Tak, no, ty... Protože za face to prostě hraju, jako space asi můžu hrát častěji než face, že? Protože space jsou teda tohle. Tohle všechno jsou space. A tam máš ty krávy. Nebo všechny facey. Jak to, že nemáme tady žádný face? Protože jsme to všechno přeházeli právě do jiný barvy. No. To asi nechám ty spades, člověče, co myslíš? Asi bych, no... Ale ono to už bylo hrozně dobrý, když bylo spades face, tak se aktivovali oba ty jokerové, že? Jo. Víš, jako za krále, co je tohle. A těch je zrovna nejvíc, jako to znamená, že vlastně to je jeden, tyhle, kolik jich tam je? 5. A každý dává plus 8. To chceš, no. No tak koho zahodí, tohle je plus 12, ale zase jenom za free of a kind. Ale jako je tam ten výhofokaj. Počkej, klaby, tady jsou klaby, tak já zhodím klaby. Jako klaby a plus 4, to je asi... Pořád je, jako je to dobrý, že jo, ale... Je to správně, že jo. Tohle jsou spades. Spades a klaby jsou tam, jo, tohle, ano. Klaby nechcem, takže klaby prodám. A zkusíme teda random rare jokera, no. Ale mi teda zase přijdu ty prachy, ale to nevadí. Ukažte random rare joker. Co to je? Seance. A co to je? Tohle straight flash. Aha, fuck. Tak ale to můžu prodat. Tak opravdu za 3, no. To jsme si moc nepomohli, ale... No, jako teď si ho nechám, že ty 3 base nedávají. Teď ho nechají, teď ti to k ničemu... No tak jdeme, no. Tak. A base chips... Takže co se tady děje? Base chips and mults tohle a co? Tohle je poloviční. To, co to základu dělá, je poloviční. Tak takže, to je debilní, že jo? Takže full house je 70x5. Jo. Takže pod víc všechno ostatní. A nebo můžeme prostě zkusit vyrobit tady tyhle straight flush, ale to není nesmysl. Tak hele, máš dvě osmičky. A dvě pětky. Tak je můžu zase zkusit jen tak jako zahrát. Spíš než něco, než je diskardovat. Jo, asi jo. Budu doufat. Krále se nechej, jasně. Jo. Upgrade. Jo, spadlo to. To je jako málo, jako to je úplně nic. No, jasný. Ještě zbývá 20. Ještě 20 000. Tak teď už přistoupíme k discardu.
Aha. Začíná to vypadat zajímavě i trošku. Já vím, ale ještě diskardneš. Já můžu diskardnout jenom tu pětku ve výsledku. A ty Esa nechceš dát do hejzlu? A ty, já bych jel zahrál s ječkama třeba. No to jo, no. Víš, jako tohle zase dělá ten multiplikátor, když ti zůstane v ruce. A ten zrovna teďka potřebujeme, no když to ten boss... Jako já můžu prostě zkusit zahrát tohle, no. Se sekává. Ono to něco udělá. Jako těch kaček je tam strašně moc, ještě tak musí přijít. Tak to zkusím, jo. To Ačko to boostne. Tenhle se vlastně upgradeuje pokud je tam ten pár, takže taky už dá slušný multiplikátor. Jo, tohle bude pěkný boost. Na skóre. No, asi no, v polovině skoro. V půlce, hele, full house je tam skoro, když tyhle pozahazuju. Je tam. Tady level 4 full house je strašně málo, já byl fakt nějaký osmičce. Ty vole, tak to jo. Protože nám se, že já jsem totiž, asi byla chyba, že já jsem šel po těch, nebo ne chyba, ale že já jsem bral ty planety, ty boostery, co dávají dvě ty planety na jedné karty, ale tam nikdy asi nejsou stejné. 10 000 už tam skoro si, ty jo. Toho dáme. To máš. Ale jak ho dáme. No, teď to chodí blbě trošku. Ten face je jako dobrý. Zkusím a pak ten poslední diskát musí být ultimátní. No. A dvě osmičky. Je, nebo zkusit desítku. Ajajajajaj, ty vole. Yes, nice. No, tak teď úplně budeš mít tak 40 000. Ta street není moc jako hodnocená, ale zase hraješ 5 karet, co se počítají, to je důležitý. Jo. Je tam skvělý joker, který ti spočítá ty karty po každý, ať už je to cokoliv, že nemusíš dělat ty figury vůbec. Jo. Že ta karta se prostě počítá. No, hele, 27, krásné. Máme vůbec čas šesté, já mám je s vámi místo na disku to dohrát. Zas tak jsem to dopromazal. No, je 2.38, v pohodě. To stíháme, Fight Club. Tohle. The Magician. Jako jde to cest. Co je to vlastně Lucky Card tady? No to, že prostě ta karta má 1:5 šanci, že ti dá 20 multiplikátor a 1:15, že ti dá 20 korun. Jako žádná top, no, vzhledem tomu, že máme 5 peněz, takže já zkusím planetu, kdyby přišel náhodou full house. Protože jako ty peníze... Je tam, není. Teď už slušně docházejí. Tak ty dva pády taky mám docela. Jo, aspoň to, trošku. Aspoň se. Protože jsou občas ta záchrana, že jo, když tam přijde ta třetí karta a jdeme dál, no. Prachy nemáme, takže... Žádný. To znamená, teď všechny diamond karty budou debuff, to je v pohodě. Jako. To je super. Jenom už ty čísla jsou velký. Ale tak teď si udělal 27 nebo kolik tisíc, že jo, a teď máš udělat 20, takže v pohodě. Jo, ale už to jako... Už je to těžký, už to vidíš, že to tak drahne, už si taky jako v endgameu skoro, že jo. 6. NT z 8. Plně na nic. A můžeš si nějak zvyšovat jako počet těch discardů nějakýma bonusama? Jo, myslím, že to někdo umí, zároveň to umí jeden specifický deck, a to myslím, že ten, za který já nevím. Jo. Aha. Že běžně máš 3. Aha, tak už to máme, dobře. Tak jako mám tady 3 Ačka, 2 Ječka bez králů. A zkusíš to? Jako zahrát? Já to asi zahraju, protože to je furt hrozně moc. Zahraj. Ale přijdu o to Ačko, co by nám dělalo ten, a tak... ten bonus pěkný. Zkus a uvidíme, co přijde. Ale přijdu ty Kačka, že musí. Jako jsou tam. Musí, je jich tam hodně. A tohle se furt upgradeuje, to je taky skvělý, už dává plus 20, víš? To je parádní věc. Každý, a tenhle taky by měl, že dává 30. 18, 20, no to je nádhera. To tak jako... A ty jsou tam dvě káčka, pojďme jim něco přihrát, ať se nemají tak špatně. No 3, tak 4, to je... Ale ten pokry já mám slabý, že? Porovekání, 60x7. Tak zkus ještě jednou diskarnu. A ten jeden vlastně, když zůstane v ruce, tak je skvělý. Ten zůstane, takže, nebo... Tak je dobrý. 5-5. Takže tenhle má zůstat v ruce. Ten, jo, takže takhle. A čipů, GG. To tam je. Jo. Jo, já se vlastně ještě chci zbavit tohohle jokera, že? Ten nám... To je ještě vlastně jeden poslabení momentálně. Jako. A toho právě myslím, že za 3 tam byl, že jo? Což není teda moc extra, no, protože to je... Ale je to 3x tolik, co máme. Jako. No to jo. 25 tisíc. Ty vole, 40 tisíc máš skoro. A to ten boss potřebuje, že jo? Takže... Takže to dáme i... Tak to... Stačí, když to přijde, vole. To půjdeme rovnou. Takže, dostanu korunu za každou 9 ve full decku. To asi úplně nepotřebuješ, ne? A nebo do 70 čipů, pokud je to starý. To jsou karty tohle. Já to ani nemůžu, ale když tam reroll a tohle prodám, tak furt nebudu mít na to, abys toho jokera koupil. Jakože furt to dělá víc, než to, co dělá tenhle teďkon, že jo? Furt je to lepší joker, což je strašně smutný, ale já hold zkusím... Pack? Zkusím z 5 radši, ať je větší šance, že ten full house tam bude.
Mm-hmm. Je tam. Tak jdeme vejš. Mm-hmm. Jdeme vejš. Kolik to je teď? Už je to 12x40. Level 5. Nice. A jdeme dál, protože 0 korun. 0 korun. 0 korun. Gives one. To nám dá 30 peněz. Já si myslím, že to možná udělám. Tohle přeskočím. Už nebude žádný nákup. Jdeme rovnou na bose. Ale budu mít 30. Ale 30 je dost. Skoro 30. 29. Aha. Děkuji moc krát. A teď teda tak. Diamond karty nedělají nic. Což je tak strašně v pohodě. Oproti všem těm ostatním. Já tohle můžu udělat. Mám full house. Jediný tohle prostě nepřidá svých 11 bodů, ale je to full house. Na tom to stát nebude. Go, go, go. Pojď. Já se hrozně bojím, jako, že tyhle. Hele, to je v pohodě, pohodě. Jsem jako, ne, že neměl, 40 tisíc ale... není zase úplně nepředstavitelné v kontextu toho. Není to nehratelné. No právě, ano. Aha, 18, 24, 2, no ty vole, už půlka, jsi v polovině. Půlka, a teď prosím udělat tu druhou půlku. No já vím. Takže... To asi vydiskarduju, že jo? Jedna desítka, když druhou diskarduju, už desítky rád nechcem prostě. Mhm. Mm, na prd, že jo, co? Ale to v půlě. Už to nepřijde, vole. Tak jako je 10-9, no tak asi jdu postupku. No. Mm. Nebude tak dobrá. Ten full house teďko už kolik, 140x12, to bych chtěl, no. Postupka 30x4. Tak tohle zahraj teďka a nediskarduj a... A budem doufat nejlepší. A budem doufat. To je hudová karta, počkej, je tam chybí kvěčko. Jo, aha, jají. Já mám jedno v tom deku. No tak diskard, no. Mm. Ty jdeš taky pryč, jsem měl, když jsi takový kříže přesně takový. KK je, no tak je to... Dvě dvojky, no ale... Tak já zkusím ten prostředek. Je to poslední diskard a pak už je jako dost reálně prohra, opravdu. Je to ale furt lepší zahrát dvě dvojky, jako to, co to je, že to je nic? To já kolik. 6 sakra 4, je to furt víc než všechno ostatní skoro, ale... ne, musí. Pojď. Kde to je? To moje čísla. No tak, budem doufat. Ještě můžeš dvakrát zahrát. Ano, ale když to budou vždycky aspoň nějaký a ty dvojčky. Polovině, to bychom mohli to tady dát. Pumpuje těma dvojčkama. Jo, jo, jo. To půjde. To půjde. Nic, to je málo. 5000 je málo, ale... Já už nemám diskart. Já vím, ale ještě můžeš dvakrát zahrát. Ale co to má? Jako no já vím, no. Je to... Dvojčka, dvě osmičky s pětkou. Nebo s desítkou, já už nevím. Zbývá tam dvě ječka v tom deku. Kdybych je teď nezahrál. Mm-hmm. A zbývá tam ještě pár káček, že bych jako zahrál to tak. No na ty káčka bych spolehal. Aby přišlo káčko a ječko a je full house. Zahrát to takhle. Na poslední ruku ve hře. Tak zkus, no. Uvidíme. Je tam pár aspoň. It's something. Krásných 900. A teď? Ty vole. Co to je? Ajajajajajaj. Musíš říkat konečná. Je to těžký prostě. Co tam zbylo prostě? Králové. No. Mrchové. A... Tak to nevím, no. No to ne, no. Jako, to dítě asi... 13 tisíc. Na ničem. To asi tady nevyčerpuješ. Jenom dvěječka. Nic jiného se do toho počítat nebude. Tady to udělá prostě násoběč. Bičin. Tak jsme si zahráli zase nejít na srně dál. Ale hele, dostala se na šestku. Ta hra jako. Je skvělá, ale prostě tam jako jediná moje výtka k ní, nebudu vyčítat náhodou, prostě takhle to je založený, ale ta výtka je, že jsem nic nedostal. To, to skončilo a nic jsem za to nedostal. Nebo teda jako kukne, můžu, možná jsem dostal nějaký jo, Joker Unlocked. Mám novýho Jokera, protože už jsem zahrál 300 karet face. Takže tenhle dělá retrigger plate face cards, což by bylo tak úplně jako boží, každá by se aktivovala znova. Ale jinak za prostě teď, když dám play, tak jako vlastně nic nového nemám, jenom možnost tohle nového Jokera si koupit. Mm. Ten deck furt má jenom plus jeden discard a je to stejný deck a začnou ti chodit prostě karty a hraješ a prostě budeš čekat, dokud ti ta náhoda nebude fakt tak nahrávat, že to uděláš. Ale třeba jako ještě furt já právě nemám ani možnost si zvýšit difficulty, ne, že by byla jako lehká, ale je to tam a já vůbec nevím, jak se zvýší. Ano. Protože furt jenom ty challenge, jako jsem ani s jedním deckem ještě nevyhrál. A ty decky pak umějí plus jedna ruka navíc, když už to teď znáš. Mm-hmm. Začínáš s $10, takže hnedka si můžeš víc věcí nakoupit. Na konci kola dostaneš $2 za zbývající ruce, jedna za zbývající discardy, ale nemá žádný interest, ale za mě to je super. Jako. Mm-hmm.
A ještě tady mám plus Joker slot, ale minus hand. Ale můžu mít rozpočet jenom těch 6. A pak už zase další. Všechny tyto deky jsou zamčené, že jsem ještě nevyhrál s černým dekem, nevyhrál jsem s modrým, nevyhrál jsem se žlutým. Je tam toho spousta, A jako vzhledem tomu, jak říkám, jako jestli máte větší štěstí, tyhle, gratuluju, ale já tam mám prostě přes 5 hodin, ještě jsem jako v té hře prostě neumím denky jako nic. Že ta hra je obrovská, je tam toho v ní hodně a je skvělá, je to zábavný, tady ta kolekce, že jo, vidíš, co všechno tam prostě jde. Vlastně, když si udělám na svůj profil, tak tady vidíš, že já jsem dělal 12% progres, jako jo. Že protože z challenge nic, Joker stickers, já nevím, co jsou Joker stickers, ty vole, a jich tam 1200. To se musím vypovědět na How Long To Beat, jak, jako... To nikdo asi nemohl ještě být. To asi ještě ne, no. Jako ta hra venku nějaký 2 týdny nebo něco a jako... Pěkné, vypadá to moc hezky. Vynikající, nádherná karetní hra, jako... Užijte si ji, pokud do ní půjdete za ty peníze, hele... Doporučujeme. Riskujete jenom to, že přijdete o život, jako svůj čas, myslím. Protože prostě to v tom utopíte a pro tip. A naštěstí tam nejsou mikrotransakce. Je to na Switchi, což je geniální doky. Funguje to 100% na Steam Decku, takže jako pokud máte tyhle dvě zařízení, to lepší než u toho si jedu kompu za mě. A nebo by to mělo být minimálně na ten iOS, nebo už možná já jste teď nepamatuju. Ale to bude Androidu a mějte se krásně. Mějte se hezky a zase někdy. Čau. Zase někdy. Čau.